Ve středu 10. června zavítal do Slánské nemocnice místopředseda poslanecké sněmovny pan Petr Fiala, doprovázen poslancem Martinem Kupkou. Já jsem tě měl dvě už ráno ve sněmovně, tak to už nemůžu. Pane místopředsedo, co vás vlastně přivedlo do Slánské nemocnice? No, já jsem slyšel o tom, jak si tady dobře poradili s léčením COVID-19, jak se dobře na to připravili, ale viděl jsem také veřejná vystoupení pana ředitele, který upozorňoval na to, že ochranné pomůcky nejsou, že není pravda to, co říká vláda. To jsem považoval za velmi statečné a velmi odpovědné. Přijel jsem se sem podívat, jak to zvládli, a přijel jsem taky poděkovat za to, co tady udělali pro občany. A jak vnímal tuto mimořádnou návštěvu pan ředitel? Tak Slánskou nemocnici dnes navštívil místopředseda poslanecké sněmovny profesor Fiala s poslancem Kupkou a zajímali se o to, jak se naše nemocnice vypořádala s covidovou situací, jak fungovala, s čím se musela poradit, a jejich zájem nás velice potěšil. Myslím, že byl opravdu upřímný. Ukázali jsme jim vlastně zrušené covidové oddělení, kde ovšem zůstaly stavební úpravy v očekávání případné druhé vlny. Zasvětili jsme je do detailů provozu za covidové situace a velmi, velmi mě potěšili jejich zájem a erudované dotazy, a jsem velmi rád, že jsou i politici, kteří z našeho vrcholného orgánu jdou do nemocnice, jako je Slánská, a dá se říct mezi lidi. Pane Fialo, s jakými pocity odjíždíte? Já jsem byl moc rád, že jsem to tady viděl, že jsem mohl mluvit s panem ředitelem a s lékaři, že jsem viděl, jak se tady starají o pacienty, jak řeší určité problémy, které třeba mají s krajem a s financováním zdravotnictví, a odjíždím s těmi nejlepšími pocity, protože vidím, že se jim tady daří vytvářet kvalitní péči, že dokonce dokáží se mlákat mladé lékaře, zdravotní sestry, že vytvářejí příznivé pracovní podmínky, a když se podívám tady po areálu, tak si myslím, že to je nemocnice, na kterou se mohou pacienti spolehnout.